Ahoj, zdravím vás, Guru, zvenčím bratra z našeho dílu FIFA 21 Ultimate Team Draftu, bráško, kde co? Dneska opět budem skládat neskutečný draft, s kterým se probojujem kam? Do finále! Než jsem zapl draft, byl jsem úplně v chillu, zapl jsem draft, je mi hit za skení a potím se kam, já nikdy předtím. Stále mě v hlavě jede, jak ten draft budem skládat tentokrát, borci. Jak ho budem skládat tentokrát a víte, jak bych to dneska udělal. Budem dneska skládat draft na přeskáčku, to znamená, že první pík vezmem prvního, pak vezmem druhého, pak třetího, pak čtvrtého, pak pátého a pak zase vezmem první pík, pak druhý, třetí a tak neustále dokola. Doufám, že to chápete, borci. Hoši, každopádně na Instagramu, na mojem Instagramu PLCHMO je momentálně soutěž o FIFA 22 na libovolnou platformu, tak se ti zúčastnit ještě teď, bráško. Má šanci vyhrát úplně každý, takže běž se zúčastnit ještě teď. Instagram PLCHMO, bráško, končíme 12. října, tak září, bráško, září. My zaplatíme 15 000 těžce vydřených fucking coinů, bráško. Vyberem nějakou formaci, OK, formaci vyběrem podle sebe a vezmeme 4-4-2 rovné řady a jdeme na to, jak jsem říkal, draft na přeskáčku, takže první pick, bráško, ne, já bych chtěl Sterlinga. Hoši, uděláme to následovně, borci. První pík si vyberu já a od druhého píku už jdem postupně, jo? Jakože, takže já si vyberu teď čtvrtý pík. Toto je kapitán. Kapitána necháme ještě na mě. Takže první pík beru Sterlinga. Takže teď berem Sterlinga, další pík bude tady pětka, pak jednička, dvojka, trojka. Takže začínáme od čtverky, jo? Začínáme od čtverky, takže první pík Sterling. Teď budeme brát pátý pík, bráško. Takže co se nám to objeví? Leo Messi, dobré, dobré, docela v pohodě. Tady bych vzal asi Messiho nebo Werrera, ještě nevím. Zbytečně bych musel nad tím uvažovat a stejně by to k ničemu nevedlo, takže vezmeme pana McLarena. McLaren, bráško, krásné jméno, ty vole. OK, teď bereme první pick. Richarlison, OK, já si myslím, že Richarlison je docela win, bráško. Richarlison je podle mě docela výhra, takže jsem naprosto spokojený tady. Tentokrát druhý. Teo fucking Vulkot, legenda Arsenalu, mě chceš říct, že mě padla? Teo Vulkot, kámo, beru, hej, tak to je nejvíc win zatím. OK, teď jdeme na třetí, jo. Bum, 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 bum. Jorginho, Marcos Llorente by byl lepší, ale Jorginho mě se hodí, na chemistry se mě hodí naprosto perfektně, takže jsem spokojený, pokračujem dál. Ty vole, tady bych chtěl radši Pogbiča, máme Milinkoviče, Saviče, což je to furt hratelná karta, ale nevím, jak ho tam budem linkovat. Horko těžko, uvidíme, třeba nám tady padne kámo něco speciálního do obrany z Ička, těžko říct, takže pokračujem. Teď jdeme na pátý pick a pátý pick je Marcelo. To jsme úplně nechtěli, ale dobře, ty vole, Marcel lepší, že dá ten dooka, že jo? A jdeme zase od jedničky, jdeme zase od jedničky, tady máme Pablo Mari a ten je krásně z Premier League, takže jsme naprosto spokojení. Teď třetí pick. Militao, bráško, ty vole, to je takové štěstí neuvěřitelné. Skvěle, dáme ho tady, ty vole, skvělé, bráško, vidíte to? Ty vole, nazdar, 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 brácho. Ty kokos, bráško, kde jste se to naučili normálně? Hej, tak to je skvělé, ten Militao skvělé, to byl třetí, že? Takže teď jdeme na čtvrtý. Bruno Pérez, beru, brácho, nemám problém. Teď pátý, jo? Teď pátý. Alisson. Dobře, však počkej, však to se hodí, nás se Alisson hodí, ty vole. Co jsem zklamaný, hej, normálně, to se vybírá prakticky na random, bráško, a zatím máme lepší draft, než kdybych to já vybíral, kámo, podle sebe, protože to by byla hrůza. Teď druhý, ne, Mats Hummels, tam je Delich, ty vole. A nevadí. Mats Hummels, dobře, dvojka, Mats Hummels, OK. Teď půjdeme na troječku. Volker, OK, Volker, spokojenost, bráško, naprostá spokojenost, dáme ho tady. Teo Vulkot, zelené, kámo, stronglingy, nazdar. Teď jdeme na čtvrku. Mount, kam? Ty vole, si děláš prdel ze mě, ne? To není možné. Hoši, já přísahám, že to není nějak rignuté, kámo. Fakt není to rignuté, ty vole, jo? Není to rignuté, přísahám. Jdeme na pětku. Auar, OK, Auar, bráško, naprosto v čilu. Jsem spokojený s tímto pikem. Jdeme zpátky na jedničku. Munain, a tady je Ronaldo a Haaland. A, OK, bere Munaina, teď jdeme na dvoječku. Jdeme na dvoječku, prosím, ať tam něco padne. OK, toto je shit picky úplně všude, takže vezmeme Gikieviče. Pojďme, troječka. Kimich? Ferran Torres by byl lepší, ale Kimich, bráško, beru Kimicha. Beru Kimicha. Čtverečka. Čtverečka, bráško. Aguilar, dobře, v pohodě. Pětka. OK, Hakimi a jdeme zpátky od jedničky. Poslední dva piky. Jednička, Ocampos, dobře, a poslední pik, denní ikonu na dvojku, prosím. Nedáš mě ikonu, že? Kurzava, bráško. OK, a poslední byl Salah, ty vole, Salah by se mě hodil. Jakou popravdě, čekal jsem to daleko horší. Borci, já si myslím, že kdybych to skládal já podle sebe, tak mám horší tým, než co tady to vybralo prakticky ty za mě. Takže já jsem prakticky spokojený. No, necháme tam McLaren, ale ten McLaren má zajímavé staty, jako Five Star Výchu 95 pace, jakože velmi zajímavé. No, jakmile začne hra každopádně, tak já tu nemám ko na střídání, já tu nemám vůbec ko na střídání, bráško. Já bych dal Sterlinga, Sterlinga bych dal na hrot spolu s Richarlisonem.
McLarena bych posunul na LZ-ko. A na PZ-ko bych dal Bruna Pérese, ale první si užijem Vulkota, kámo. Teo Vulkot, já bych si s ním chtěl zahrát. Hrál jsem s ním naposledy tak ve FIFA 13 nebo ve FIFA 14, takže já bych si s ním aj normálně chtěl zahrát. Mám ještě 86 pace, každopádně já si myslím, že to máme tady docela vyřešené. Ten tým je sám o sobě zajímavý, obrana je jakž takž, kámo. Možná to Ezočko bychom měli potom vyřešit radši místo toho Pablo Mari, ale zatím to nechám tak, snad to tam nějak uhrajou borci moji ušatí. Vezmem trenéra, tady jeden trenér nám dá 95 chem, Paco López, bráško, tak vezmem Paco Lópeze a pokračujem dál. Tak jo, borci, jdeme na to, pojďme na to, první kolo, doufám, že se dostaneme aspoň do druhého, tyjo. Doufám aspoň druhé kolo. Tak jo, co tady máme krásného, proti nám je Sterling, Wijnaldum, Varane, Laporte, hej, Varana nemáme rádi, ok, bráško, ale to nějak zvládnem, brácho. Podívej, brácho, dáme si tady chillové, naprosto chillové střídaníčko, McLarena dáme místo Sterlinga, to jsme spokojení, bráško, ok, toto necháme takto, výborně, a je to Jorginho, kámo, dávám rovnou Jorginho ven a dáme tam toho Kimmicha, Team of the Year, nebo to i Team of the Season, nevím, co to je, bráško, a tímto máme momentálně vyřešené, tak jo, jdeme na to, první zápas, oni hrajou ve dvou, já jsem si všiml už na streamech, že hodně těch draftů teď borci hrávají ve dvou. Nová meta, abych to nazval novodobá meta, je momentálně hrát draft ve dvou, bráško, každopádně jdem na to, podívej. Nahoře je Teo Vulkot někde, bráško. Náš jediný cíl je, aby Teo fucking Vulkot, legenda Arsenalu, dal asistenci nebo nejlépe gola. Teo Vulkot, ty vole, chtěl zaklíčit. Sterling, teda Marcelo, ty vole, já jsem si spletl, ty vole, Sterlinga s Marcelem normálně, to, co je se mnou už opravdu špatné. McLaren, ty vole, McLaren běží, McLaren, kámo, jede, McLaren střílí přímo do golmana, ty vole, já tě vyměním za Ferrari, kámo, nebo za Lambo, vole, co si myslíš, ale pěkně. McLaren, brácho, ty vole, tak to byl first touch, jak dobré, first touch je neskutečné, výborně, Richarlison, boom, bráško, vařila myšička, kašičku už dlouho tady velmi nebylo. Výborně, pokračujeme dále. Dáš tady, Richarlison, bráško, dáš na mounta, dáš tady, výborný, bráško, podívej. To nebyl gol, nevadí, ale pěkně se do toho psal, tak se do toho opírá. Kamo zatavený, vole, tam je úplně volný dole, tam je úplně volný, říkám. Neskutečný Eder fucking Militao. Tak zpátky na Sterlinga, bráško, podívej. Ne, penalta, boom, ty vole, škoda, udrž to, výborně, Jason Mount, bráško, dáš nahoru, výborně, kámo, dáš za sebe, nedáš, Sterling stále má, bráško, boom. Já, ne, tak ten Sterling mě tam utíká, ty vole, ten Sterling mě tak utíká. Hej, v té obraně musíme něco udělat, protože to není možné. Výborně, Teo Vulkot, bráško, to je Teo fucking Vulkot, až na Richarlisona, kámo, výborně. Richarlison, boom, offside, že? Samozřejmě, kámo. OK, máme poločas, borci, skóre je 1-1, což znamená hratelné. McLaren, kámo, McLaren, ty vole, to je sporták aspoň, bráško, neskutečné, to není 1-9, tedy i v čípu, kámo. Hladnokrevný zakončovatel si může dovolit tuto kličku v takové situaci. Já nejsem ani jedno a stejně jsem to dokázal. Pavel Guruchmela 2021, kámo. Teo Vulkot na lajně, podívej. Kámo, co je lepší, vole? Teo Vulkot na lajně, to je normálně splněný sen toto. Teo fucking Vulkot na lajně. What the fuck? To byla střela, borci. Kámo, to byla střela a Richarlison to zpracoval, kámo, jak nic. Ne, to jak propadlo. Ježi, ano, já ztratil slov. Nebyli, jaké fauly, však fauly byly, bráško, vole. OK, borci, jdeme co? Jdeme do druhého kolečka. Tak, druhý soupeř. Wow, borci, pohoda, ty proti sobě hráli, ty vole. McLaren, McFuckingLaren, ty vole, ano, v čipu normálně, krásný, nádherný, přetaktovaný engine normálně, skvělé, 1-0, brácho. To je Sterling, vole,
Ale normálně válec, kámo, válečky ti udělám. Rejčkvi, třetí kolo, hoši, kdy jste na tomto kanále normálně ve videu zažili třetí kolo? To normálně na to nenapočítáš, normálně k tomu se nedopočítáš. 4 měsíce nazpátek, skvělé hoši. Třetí kolo, opět proti dvou borci, to je novodobá meta. Ty vole, Sterling, Joao Felix, Militao, Tomori, Ederson, jaj, tak to bude těžké, toto já už asi. Každopádně, Hamburg fucking Fortuna se nikdy nevzdává. Ty vole, ti borci na mě nějak vlétli, kámo. Toto nebude, ne, nebude to náš konec, bráško, nebude to náš konec, toto, pojďme. Tyjo, počkej, to nebyl faul? Tam byl balón, mě chceš říct? Kámo, ti borci jsou fakt dobří. Ti borci, kámo, podívej. Jak mění směry, ne, ne, já nechci tady končit. Fauly, jak to nemůže být, Pauli? Co si vymýšlíš? A toto je faul, no samozřejmě. Jasně, a toto je faul. Jasně, a toto je taky faul, že? Hoši, já doufám, že se nám toto video líbilo. Hoši, ty vole, mi to, já to nedám, kámo. Na toto opět nemám, mě to tak líto, vole, ale ty první dvě kola jsme prošli nádherně. Hoši, doufám, že se nám to video líbilo. Pokud na like, uzdí do video, napiš do komentu, jak jsi špatný. Zdraví, děkuju, zvíče, bratele, zborci. A běž soutěžit na můj Instagram o FIFU22, bráško. Děkuju moc krát, odběr se zvonkem a čauky mělky, hoši. Ahoj, hoši, čau, ahoj.